Změny hypoték, které chystá ministerstvo financí, zatím příliš nadšení nebudí. Oslovení zástupci sněmovních stran je spíš odmítají. Třeba proto, že by lidem zdražili předčasné splacení. Teď si mají banky účtovat jenom administrativní poplatky. Nově by to mohla být až 2% ze zbývající půjčené částky. Hypotéku v Česku má asi každý pátý člověk. Průměrná výše těch nových je teď podle bankovní asociace 2 miliony a 900 tisíc. Ti, kteří by ji chtěli v dalších letech splatit předčasně a třeba refinancovat u jiné instituce, si možná připlatí. Klient, který třeba ani nebyl v žádné tíživé finanční situaci, pouze si vyhodnotil, že ta úroková sazba na trhu je teďka daleko nižší, než on má ve smlouvě, tak to předčasně splatí, zaplatí tedy 1000 korun a má vyřešeno, zatímco ta banka nebo nebankovní subjekt s tím měl nějaké další ztráty. Současně se ale rozšíří seznam výjimek pro ty, kteří dál budou moct úvěr na bydlení splatit dřív bez sankce. Teď to platí třeba v případech, kdy je klient v tíživé situaci, typicky třeba v případě dlouhodobé nemoci. V tom návrhu se počítá s tím, že tady toto se ještě rozšíří, a to o dvě praktické věci. Jednak rozvod, kdy budete moct splatit v tomto případě hypotéku, a potom po uplynutí určité doby od podepsání té smlouvy, asi po 2 letech, budete také při prodeji té nemovitosti moci splatit hypotéku bezplatně. Shoda na podobě novely zákona ale zatím nepanuje ani napříč koaličními stranami a podle opozice na tento krok teď ani není vhodná doba. Je potřeba vyvážit ten návrh tak, aby na jedné straně klient tu možnost odejít za lepší nabídkou měl, ale zároveň, aby ty odchody neznamenaly nějakým způsobem rozkolísání stability bankovního sektoru. Rozumím té ambici bank si toto dále upravit. Já bych proto jednoznačně nebyl. Myslím, že my musíme podporovat ty kroky, které budou snižovat zadlužení občanů České republiky. Tohle to určitě není ten krok. Ta věcnost je v tom, že by se mělo zabránit spekulativnímu ukončování hypoték, jehož cílem je pouhé ušetření úroků, to znamená snížení splátek, nic jiného. Ale to v této chvíli vůbec není na stole, protože naopak úroky rostou. Novela zákona by mohla být připravená během několika týdnů, pak ji projedná vláda. Petr Vašek a Vendula Pokorná.